PACTA je dohoda proti komerčnímu padělání. Už samotný název je zavádějící. Skutečným účelem ACTA je chránit práva duševního vlastnictví. ACTA by měla pomoci zabránit produktovému a značkovému pirátství, stejně jako výrobě falešných kopií vysoce kvalitního zboží. Stejně tak má zabránit zneužití známých značek, jako například General Motors pro tampony. Má chránit investice, které byly vloženy do vývoje produktu, například patenty na léky, ale i potraviny nebo osiva. ACTA má také podporovat umělce, kreativce a novináře, aby jim pomohla zvýšit kvalitu děl a harmonizovala mezinárodní autorské zákony. To zní přece báječně, ne? Ale něco tu nehraje. Wikipedie definuje padělek jako úmyslné napodobení určitého objektu nebo informace za účelem klamání třetích. Ale když se z internetu stáhne nějaký soubor, tak je to stále ten stejný soubor. Není to žádné napodobení a dokonce nebylo nic ukradeno. Originál je stále tam, kde byl předtím. Informace byla jednoduše sdílena bez poplatku. Z tohoto důvodu nemá termín padělek z ACTA vůbec nic společného. Vysvětlím vám to podrobněji. Duševní vlastnictví nebo nehmotná práva nebyla nikdy v ACTA definována, tak ACTA nechrání jen ochranné známky, ale může být použita i pro ochranu jakékoliv informace, myšlenky nebo dokonce výrazu. Tímto by mohlo být jakékoliv nelicencované užití pokládané za trestný čin. To by mělo nesmírný vliv na internet, alespoň na takový, jaký známe dnes. Skutečný text ACTA pokrývá širokou škálu oblastí, je velmi komplexní a těžko uchopitelný. Vysvětlím jako analogii k internetu, co by se mohlo hypoteticky odehrávat v reálném světě. Představ si placený kurz vaření, ve kterém se naučíš recept, jak z tofu připravit vynikající kuřecí pokrm. Jdeš domů a ukážeš své přítelkyni, jak tento tofu kuřecí pokrm lahodně připravit. A tady už zasahuje ACTA. Podle ACTA jste totiž oba kriminálnici, protože jste oba sdíleli recept, aniž byste za to zaplatili. ACTA to vnímá velmi přesně. Když budeš obviněn z toho, že jsi předal chráněnou informaci, budeš vyloučen ze všech dalších kurzů a možná tě i zavřou. A přítelkyni pro jistotu taky. No jasně, ale přece nikdo nezjistí, že jsem sdílel tento tajný recept. To je správně. Alespoň v dnešní pravomoci. ACTA to ale odstraní velmi intenzivním sledováním. Každá komunikace na internetu bude důkladně skenována. Ty, tvá rodina, tví přátelé, všichni budou formálně kontrolováni. Nepotřebuješ ochranu soukromí, protože přece nemáš co skrývat. Nebo snad ano? Pojďme se podívat, jak se ACTA bude ve skutečnosti procesovat na internetu. Tvé internetové připojení je jako běžící pás, který běží současně ve dvou směrech. Podél běžícího pásu se pohybují datové balíčky od a ke tvému počítači. ACTA vyžaduje od tvého poskytovatele připojení, aby každý z těchto balíčků otevřel a nahlédl, co je uvnitř. Pokud by se tam častěji vyskytovaly autorsky chráněné informace, budeš odpojen od internetu a bude na tebe podána žaloba. To znamená, že když své přítelkyni pošleš MP3 soubor nebo sdílíš s tvými přáteli video z poslední pařby, kde v pozadí poběží hudba, nebo jen v e-mailu budeš citovat chráněný úryvek z novinového článku, tak je po všem. Jakoby to nestačilo, tak bude informace o tomto porušení předána vydavateli nebo makléři, který práva převzal. Ten tě pak může zažalovat nebo dokonce nechat zavřít. Poskytovatelé internetu jsou mimochodem také povinni neustále sledovat obsah jejich serverů, stejně jako odkazy na autorská práva. To je přece konec portálu obsahující materiály vytvořené uživateli. YouTube nebo Twitter s tímto zákonem už nebudou možné. Tak by byl internet takový, jak ho známe dnes, odkázán k zániku. Možná se teď myslíš, že ze všech těch žalob budou mít alespoň něco autoři, ale hudebníci, spisovatelé, filmaři, novináři, vývojáři a vědci přitom prohrají také. I oni se musí klanit stejným pravidlům. Kvůli ACTA se už nesmí používat chráněné informace. Bude tady i méně nových děl, protože všechna díla na sobě staví. V ACTA by byly části věd nebo celé formulace autorsky chráněné. Nevyhnutelně by se pak změnilo i mluvené slovo. Z obchodní dohody ACTA mají výhody jen velké průmyslové společnosti. Velké společnosti jako RIAA, MPAA, EFPI nebo BVMI se snaží problému, který představuje internet, postavit svou mocí. ACTA je výsledkem tajného lobbingu mezi vládami a sdruženími průmyslových zemí. Podle posledních informačních úniků bude dokonce anonymizace nebo jiné obcházení ochranných mechanismů představovat ilegální a kriminální akt.
A to nejhorší jsou utajovaná jednání o ustanoveních, které tak hluboce zasahují do naší moderní komunikace. Na YouTube už dnes můžeme tušit, kam situace spěje. Spousty videí byly v různých teritoriích vypnuty. Tato jednání jsou dílem lobbystů, kteří ani nebyli zvoleni našimi legitimními zástupci. Tato jednání nejsou otevřená evropské veřejnosti. Násilné uplatňování autorských práv je také výborný nástroj na potlačování informací. Teoreticky by pak mohl průmysl se svými ACTA přizpůsobenými technologiemi odstranit z internetu všechny virtuální informace, které by byly označeny jako chráněné. Podobně jako u videí by se to týkalo i kritických blogů nebo sdělení na Twitteru. Základní informace z volebního podvodu, přírodních katastrof nebo dokonce fotka tvé kočky by byla cenzurovatelná. No dobře, fotka tvojí kočky asi zrovna ne, teda pokud si jí na srst nenapsala Coca-Cola. To všechno zní neuvěřitelně. Dokonce i erodovaným odborníkům, kteří se v internetu velmi dobře vyznají. O ACTA často rozhodují lidé, kteří vlastně ani nevědí, proč je svobodný internet tolik důležitý. Jakmile se ACTA ratifikuje, budou se podle ní řídit úplně všichni. Pak se začne násilím prosazovat a následky budou nedozírné. Internetová cenzura, omezená svoboda názoru, ztráta síťové neutrality z důvodu omezené možnosti používat různé protokoly, absolutní sledování všech tvých internetových aktivit, ztráta svobody a občanských práv, restriktivní tresty, jako je ztráta připojení k internetu. A co z toho máme? Nic. Ti, kteří jsou odpovědní za hlasování o dohodě ACTA, často vnímají uživatelé internetu jako kriminální živly. Možná bychom si o nich měli myslet to samé. Nadešel čas. Googluj ACTA. Buď aktivní, ukaž každému, koho znáš, co ACTA doopravdy je. Sdílej tohle video. Vyraž proti ACTA do ulic a zastav datovou chobotnici.